Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Moji milí diváci, já jsem zapomněl na jednu velice důležitou věc. A to je poděkovat vám a trošičku se i pochlubit. Je vás už přes 1000 bláznů, pábitelů, šílenců, magorů a lidí, kteří mají nervy jak lodní špagáty. No zkrátka mám přes 1000 odběratelů. Já jsem si nikdy neuměl představit, že já na tomhle kanálu budu mít takových odběratelů. Tenhle ten kanál vznikl jenom kvůli jedné věci a to byla hra Man of War a bylo to jen pro, když to řeknu, moje potěšení a takové pro ty nejbližší kamarády, se kterými jsem kdysi dávno ten Man of War hrál, aby se mrkli na to, jak nám to šlo a popřípadě se podívali na to, co nám nešlo a proč nám to nešlo. To, že to dopadne takhle, to dopadlo. Ale zase na druhou stranu, ten kanál existuje už téměř 3 roky. Takže ono to má asi trošičku logický postup, tak přece hodně lidí se tady na tenhle kanál nabalilo ještě v době, když jsem hrál ten Man of War. A ještě větší množství přišlo, když jsem začal hrát World of Warplanes, která sama o sobě nebyla špatná, když to začalo, ale ta hra sežrala sama sebe. A povedlo se jí sežrat i ty lidi. Nakonec jsem z té hry utekl kvůli technickým problémům, protože ta hra prostě nedokázala pomoct svým hráčům. A přešel jsem sem na War Thunder, kde jsem potkal dalších spoustu super perfektní lidi. Opravdu, myslím si, že komunita na War Thunderu není vůbec špatná, naopak můžu s naprosto klidným svědomím říct, že je velmi dobrá, kvalitní. A taktéž samozřejmě platí o hráčích. Takže přátelé, já bych vám chtěl ještě jednou moc krát poděkovat, protože mít takovou trpělivost se mnou, to se teda málo kdy vidí. I když pravda, manželka je se mnou téměř 25 let, takže ono to o ničem svědčí. Asi nebudu zas tak špatný člověk. Tak ještě jednou díky, ale pojďme teď zpátky do hry War Thunder a k otázce, jakýže letoun by měl být takový asi ten nejlepší pro vstup hráče z ABčka, z arkády, do RBčka. Popřípadě vstup nového hráče, ale myslím si, že úplně nový hráč ten samozřejmě by nezačínal tím letounem, ale samozřejmě zálohama. A úplně nové hráče, anebo hráče, kteří jsou velmi na začátku, tak bych odeslal nebo odkazal na Basiho kanál, to je můj kamarád a klanový kolega. Ten má taky poměrně kvalitní hlody a natáčí videa vesměs dobrá, takže tam si myslím, že by se divákovi taky mohlo líbit. Nesmím zapomenout na kluky z TGM pod hlavičkou Thunders, tak natáčí svá videa Dave a Beaty. Tímto je oba dva zdravím, hlavně Dave'a. To bylo pro tebe, Dave. Tak takhle nějak to vypadá, je to příšerný, ty hajzle jeden. Dlužíš mě dva obědy z metku. My se půjdeme podívat na video, respektive jednu hru s tímto letounem a další hru si dáme s mým nesmírně oblíbeným letounem a s klidným svědomím a s výhradami samozřejmě ho doporučím hráčům, kteří mají už něco nalétáno ovšem v ABčku s tím, že by si ho zkusili v RBčku. Ovšem první bude tato P400 Aircobra. Tak osud tomu chtěl a dostanu na prdel. Dostal jsem se do Saipanu mapy a to jsou Japonci a Japonci, jak známo, jsou vynikající jednak svým lítáním nebo svými letadly, i když teda hodně lidí je podceňuje, no a to je právě ten jejich úspěch, ale uvidím, nebudeme předbíhat, ono záleží na tom matchmakingu, cože mě přisoudil do hry za letadla. Pokud to budou letadla v tom rozmezí do BRK 2-3, stejně jako mám já tuhle kobru, tak jste z toho lenku a je to v pohodě. Ovšem běda, jakmile vám matchmaking přisoudí vyšší BRK v oponentově týmu a budete mít tam BRK až 3-3 a to už znamená normální zera. A ty vás přátelé rozsekají na sračku s odpuštěním.
A zkrátka dobře, nic z té hry ani moc nebudete mít. Takže s Kobrou, i když její parametry, když se na to jukneme, vás k tomu neopravňují, se pokuste, ale opravdu pokuste vylíst, co nejvejš to půjde. V případě Japonců prostě to je naprosto jednoznačný a musíte hrubě překonat tu výšku 2400, která je vám tady souzená. Takže to je nutnost, naprostá nutnost a hlavně pokuste se být v takovým houfu. Vidíte, že bohužel spojenci nestoupají, on to je takový nešvar těch spojenských pilotů, oni prostě nestoupají, oni si myslí, že prostě už je to prohraný předem, asi já nevím, jo, a prostě jdou dolů a vidíte, že prostě se na to vykašlali. Uvidíme, ale třeba budu překvapený. Tak, už tady mám prvního enemáka, k mému nesmírnému štěstí, je to G4M-ko Rico, to znamená, že to je důtník, neboli bombardér. Jasný cíl pro tento letoun, který má kanon v čumáku, 2 kulomety ráže 12,7 a 4 kulomety ráže 7,62, tuším, to jsou v křídlech. Když už jsme teda v 5 kilometrech, tak se pokusíme si zachovat jednak rychlost a ne úplně rychle, ups, ten hajzl pěkně do mraků mě klesá. Bachana Rico má na zadku 20. Nestřílejte příliš zbrkle, dopředu je to zbytečné. Tak, krásně jsme ho rozsekali. Tamhle je Toriu H6-káčko. Nebezpečné je Toriu, sice ne mnoholi, ale dokáže zle potrápit. H6-káčko je obzvlášť nebezpečné, prosím vás, má na zadku 20 a ježí se to kulometama. Takže, tech tady je, mein Gott! H6-káčko dokáže vás střelit, anebo alespoň pokousat natolik, že vás prostě zabije. Na H6-káčko je nejlepší jít v RBčku a myslím, že i v ABčku z čela, a nebo, když už to nejde z čela, tak ze spodu, ale opravdu hodně ze spodu a nahoru namířit mu na nádrže a zapálíme ho. Musíme se to provést právě teď, a na tom je G27, který už jistě číhá ve svých střílnách a čeká, co se stane. Tak ubereme si plyn, zkoriguju směr, aby to nějak tak vyšlo. Pokusím se ho trefit na... Stal kritik, to je přesně ono, a hoří. A teď jenom doufat, že prostě mu to prostě vyhoří. Aj zle, nevyhořelo. Naštěstí H6-káčko je dosti pomalé, takže i když se zdá, že vám ulítne, tak ho bez problému dohoníte a dostřelíte ho. Tak, řídíme se ještě jednou. V nižších výškách už Kobra je dosti obratná. Opět jsme ho zapálili a viděli jste, že mě jenom líznuli ty jeho mrzácký střelci a hned mám v hrubě poškozené kormidlo výškové. Velký problém a naštěstí je dole H6-káčko, takže dobrý. A máme další pány na holení. Už mám jenom 30 rán, čili polovinu munice do kanónu. Je nutný prostě s tím kanónem šetřit. Opatrně, to je fakt jako problém. Na bombardéry je tento letoun poměrně slušně vybaven, právě díky tomu kanonu a dvou velkorážným kulometům, který jsou vepředu. Musím se otočit a jít na něj asi ze spoda. Vidíte, že nám chtějí dát lodě, což je logický. Se nám... Teď jsme ho zapálili, ale vystavil jsem se, vidíte, tý 20 a okamžitě jsem jí slíznul. Furutaka. Naskakuje mě tam poškození, čili je hodně poškozen.
Zdá se, že to míří k zemi. Ano, tak máme další sestřel. To je dobře. A tamhle tu sestřelili vynikajícím způsobem USS Enterprise. Zaplať pámu za ty dary. Jdeme se, kolik je tady Japonců. Raz, dva. No, nás tady už taky moc nezůstalo. Takže to bude ještě zajímavý. Já jsem totiž dosti poškozen. Vidíte, že mám rozstřílenou ocasní plochu. A obě dvě. Takže to bude trošičku problémek. No nicméně, podíváme se, co dále ještě potkáme na nebi nepřátelském. Tak bohužel už neuvidíte nic, protože A6M2-N sebou říznul stále dobrovolně. To mě trošku mrzí, protože to byl ve své podstatě jeden z mála těch letounů, který mě mohl tady ohrozit, ještě plus to Toriu. Viděli jste hru, ve které měli spojenci velkou kliku v tom, že dostali proti sobě oponenty, kteří měli v drtivé většině bombardéry. To se málo kdy vidí, vás upozorňuji, a vůbec to není pravidlem. V minulé hře jsem byl já ten, který měl lovit. Teď by měli lovit ostatní mě. Já sám jsem zvědav, jak se s tímhletím letounem porovnám. Musím se přiznat, že ho mám strašně moc rád, protože je to jeden z mála bitevníků, bombardérů, můžeme říct ještě, který mají tu výhodu té velké výzbroje a mají ještě výhodu rychlosti. Ta rychlost je tady u tohoto letounu konkrétně velice důležitá. Já doufám, že vám to ukážu ve hře následující. Je tady pár úskalí, samozřejmě, jako u všeho. Stejně jako u té Kobry, tak tam je nutné zkrátka dobře, pokud lítáte proti těm Japoncům, tak držet rychlost. To je ve své podstatě asi tak to hlavní, co je podstatný u toho letounu. A samozřejmě ta výzbroj je tady velice brutální u tohoto letounu. Je fakt vyzbrojen velmi dobře. Je nutné střílet s tou R-Cobrou krátkými dávkami, přesně jak jste to viděli, opravdu jenom drt, drt, jo, a máte těch 60 nábojů v tom kanonu na nějakých, dejme tomu, 5 až 6 dávek podle toho, jak dlouho budete ten pres držet. U Havoka je toto úplně jinak, samozřejmě, jednak je to letoun, který je na něco úplně jiného, je to bitevník, takže s ním budete letat vysloveně při zemi. Proč při zemi? Všechno vysvětlím ve videu. Tak jsme ve hře, ve které jsme proti Sovětskému svazu, takže obávám se, že to bude poměrně jednostranná záležitost, nicméně, co je důležité. Soustřel zbraní si tady u tohoto letounu dejte na 500 metrů. Samozřejmě minimální množství paliva, jak je to už zvykem, a pozor, do obrané munice, pokud ji nemáte, tak si tam vyzkoumejte to nejrychleji, dejte zápalnou munici. A do 12-7 do útočné munice, to znamená tím, co střílíte normálně klasicky, tak protipozemní. Rakety neberte v žádném případě, i když to člověka svádí, protože jich je tam 12, neberte je. Strašně moc to zpomaluje letadlo, opravdu neskutečným způsobem. Já používám ty 4 500 librové bomby, které, i když se netrefíte, a je to samozřejmě u mě pravidlem, já jsem nešťastný na tohle, tak ale pořád je to v pumovnici, nikde jinde to nevisí. Takže pojďme se podívat do hry. Tak, jsme na letišti s Havokem, prosím vás, opatrně, jo. Je to těžký letoun a rozjedeme se na nějakých 80. Zapneme webko, půst a prostě to začnete tlačit očima. Vším možným. V žádném případě se neodlepujte od země dřív, dokud nebudete mít 200 km v hodině a víc. Ten letoun se strašně rád prosedá a s tou myší prostě musíte velmi zlehka. Vidíte, že tam mám 250 a stejně prostě to tahám na minimum nahoru. Není potřeba. Váš prvotní úkol je odlepit se od země. Jakmile naberete alespoň trošku výšku, malinko ho srovnejte, protože do výšky tento letoun v žádném případě nepatří a té výšky se tady u tohoto letounu vůbec neužijete. Tak, trošku se odkloníme od směru hlavního proudu, jak našich, tak pevně věřím, že i RMáků. Když se podíváme na mapu, tak vidíte, že letím zhruba po té pětce a můj cíl je zde na G8. Naučte se používat mapu. Protože v RBčku bez mapy prostě jste slepý.
proč lítám při zemi, proč bych vám doporučil, abyste lítali při zemi, je to hrozně jednoduchý. Nad zemí je nejbezpečnější v tomto případě létat z jednoduchého důvodu, a to je, že tady máte vrchního střelce, který má velmi, velmi dobrý rozhled. Spodní střelec je pouze ve štěrbině a ve své podstatě nemá nic vám co nabídnout, i když má 12 sedmičku. Ovšem tady to dvojče nahoře je krutě kousavý. A pokud ještě k tomu připočteme tu vysokou rychlost, kterou právě Havok létá, vidíte, že mám 381, pořád to pomalinku stoupá ta rychlost, tak ten enemák, pokud se k vám bude dostávat ze stejné výšky, jako jste vy, tak bude v zorném poli toho střelce zadního hodně dlouhou dobu. Tudíž budete mít víc času ho nějakým způsobem odpárat. Pokud ovšem budete letat nahoře, ve výšce, dejme tomu 2,5 km, kam se ten tuhletu normálně bez problému dostane, tak už tu výhodu ztratíte a můžou si vás obtáčet ze všech možných stran. Tady, nad zemí, mají jednu jedinou šanci. Ze zadu, ze zhora, anebo ze předu. Na hedon si to s váma ale každý dvakrát, kdo to zná, dvakrát rozmyslí. Protože tady je baterie 6 kulometů ráže 12,7. A pokud začnete střílet na 1,2 km, tak střílejte malinko, malinko nad toho enemáka. Samozřejmě gravitace tady funguje, takže to bude ty střely pomaloučku se snažit dolů. Budete střílet dlouhou dávku a necháte ho tou dávkou prolétnout. V zhruba vzdálenosti 700 metrů se pokusíte uhnout takovým obratem pryč. V 90% to funguje. Možná schytáte nějaký zásah, ale nemělo by to být nic zásadního, ale enemák zapláče nad výdělkem. Musím se přiznat, že s tímhletím letounem mám extrémně dobré výsledky. I proti Japoncům, kteří jsou opravdu hodně zlí potom, tak ale tenhle ten letoun dokáže odolávat opravdu neskutečným ranám. Víte, že Rusové to pojali, že jako budou padat evidentně. Koukám, že mají jednoho nebo dva dole. Ovšem naši nezůstali nikterak pozadu. No a samozřejmě následuje také pád. Na to si dávejte pozor. S tímhle letounem si dávejte pozor ještě na jednu velice důležitou věc. Když už budeme výš, teď si stoupám jenom kvůli tomu, abych mohl hodit bomby, tak v letu střemhlav tomuhle letounu hodně rychle, když to řeknu, zamrzne výškovka. Jo, prostě to kormidlo, které vám koriguje výšku. Děje se to okolo rychlosti přes 480 až 500 km v hodině, tak pak už ten střemhlavej nebo klesavej let se dost špatně vyrovnává a velmi často to končí nárazem do země. Takže pokud už budete směřovat dolů s tím čumákem, tak si vypněte motory, nebo vypněte, uberte plyn, to bude stačit pochopitelně. Takže to je tohle z toho. Pokud uvidíte enemáka, který míří zcela očividně na vás, ne případně máme P3, které se nemusíte moc bát, ale lavočka 5, lavočka 5FF a FNko, tak samozřejmě se snažte okamžitě se k němu natočit zády. Je to nejbezpečnější, věřte mi. Tak, protože jsme nad cílem, tak se pokusím odbombardovat, i když vy, co mě sledujete, tak víte, že prostě bombardování v mém podání, to je prostě jenom výsměch. Letíte příliš pomalu, na to se vyserte, to není vůbec důležité. Zkusíme tam ten bunkr, odhazují vždycky dvě bomby, takže takhle a zhruba v těch 50 metrech. Ty vole, já jsem dobrý, ty vole, neuvěřitelný. Tak, jeden bunkr jsem trefil. Špica. Další bunkry můžete právě sundat tím kulometem, nebo těma kulometama útočníma. Ty, co máte tady vepředu. Točíme, vidíte, že Havok je i poměrně obratný, ať se to nezdá, ale pokud máte rychlost, tak teda jako točí poměrně solidně. Zkusíme na ten bunkr pěkně zezadu, vybereme si tamhle ten, už pěkně čadí. Střílet začneme teď. Tak, pěkně. A víte, pozor, z některých úhlů ty bunkry jsou nezničitelné. Ovšem z dalších úhlů už je potom rozstřelíte naprosto bezproblémově.
Samozřejmě s tímto letounem je legrace jen v případě, že proti vám jde tlupa prostě těch rošťáků na stíhačkách, což se stane, nebojte se, že nic, protože náš tým už jako tradičně je téměř vychcípaný, takže to se stane velice rychle. Tak na tyhle ty protitankové kanony používám zadní střelce, toho spodního. Bereme si plyn, přepneme se do střelce. Cíl zapálíme a zničíme. Máme ještě jeden a flak. Bohužel toho už nestihnu. Nestihnu ho, nevadí. Přejdeme si tamhle, jsou lehké bunkry. Je tady cílů, právě na této mapě je cílů jak na sráno s odpuštěním. A můžete si opravdu vybírat, jo, úplně fantasticky. Pokud vás enemáci nechají na pokoj, tak se tady strašně nakrmíte. No, vydá výborně. Vidíte, že náš tým už je mrtvej. To je klasická prostě věc v RBčku, že spojenci nevydrží příliš dlouho hrát. Prostě je to hájzlo. Zapamatujte si, kam jsem střílel. Viděli jste, že to bylo z boku, anebo ze zadu, jak jsou tam ty vstupní dvířka. Tak tam přesně musíte střílet. Tak. Znovu se přepneme do zadního střelce. Tady je ten 880 páčko. Chce to trošku cviku, já pochopitelně nejsem nikterak v tomhle tom dobrý, takže to se na mě nesmíte hněvat. Ale jak říkám, občas se stane a trefím ho velice hezky. Což ovšem teďkon nebylo. A teď už ale jo. Zásah jenom. Škoda. Letíte příliš pomalu. A jak se zdá, jsem tady sám. Ne, nejsem tady sám ještě. Pochopitelně můžeme zkusit. Kolik je tady ještě nemáku hodně, můžeme zkusit ještě se natáhnout do toho chumlu, kde budou enemáci. Já pevně věřím, že tady nějakého potkám, no a až ho potkám, tak se ozvu. Tak, enemáky už jsme potkali, je to 153, poté vím, že to je kanonová verze, dávajte se na to pozor. A tamhle je I16 a to bude s největší pravděpodobností taktéž kanonová verze. Takže, a MiG-3, takže ukážeme si, nebo pokusím se ukázat, jak s těma rošťákama naložit. Tak vidíte, že mám opravdu vysokou rychlost. Přepneme se do střelce zadního. A zkusíme ho pokropit hezky na dálku. A následuje otočka a rychlé sestoupení dolů. Aby jsme se oddálili jednak a natáhli se k zemi. Samozřejmě má to i svoje plusy v tom, že prostě on... Mizerně střílím, ovšem, teď jsem ho zasáhnul. Dobrý. No a má toho plný zuby chlapec. Tak tamhle máme ještě Miga 3. Vidíte, že I-153 je hrozně nebezpečná. A ten Harik Mark 4, ten to odnesl teda s plnou parádou. Si na něm zgustla. Je to prostě ta kanonová verze a podle mého názoru, když se na to rychle podíváme, vidíte, že má už 2 sestřely, karta hráče 49, dobytek 1 mizerná. Je to prostě klasický scénář, kdy ve své podstatě opravdu dobří hráči s vysokým levelem létají tyhle ty letadla. Zcela schválně létají, vás upozorňuji. A dělají ze začínajících hráčů idioty. Mnoho lidí to dělá zcela záměrně. Naprosto zcela záměrně prostě to takhle dělají. Nechápu proč, ale prostě jsou takový hráči. Já se ještě rozsvítím světlo, abych viděl na klávesnici, protože jsem tam měl problém trošku.
Tak, enemáku, 4 kousci, jo, 4 kousci ještě. Převlékneme se, jak se říká, do těžkého stíhače. A pokud by ten korzár jenom trošku koukal a spolupracoval, tak by viděl, že letím za ním. A mohl by malinko se pootočit doleva či doprava, ale spíše doleva v tomto případě, protože tam je MIG na pravý straně. Takže kdyby začal točit doleva, a výborně. Víte, že Pčko udělalo samozřejmě to, co udělat by mělo. Natáhlo se dolů, nešlo se mnou na čelní souboj, to by byla jeho víceméně smrt. Ale pomohl jsem samozřejmě tomu korzárovi, aby se trošku mohlo otočit a zkusil ze zhora svůj útok. Nicméně korzér, jak se zdá, to pojmul velmi zvláštním způsobem. Samozřejmě, co do obratnosti, v tomhle směru já nemůžu vůbec soupeřit se 153, to ani omylem. Ale věřím v náhodnou střelu, ona totiž stačí, tohohle dvouplošníka stačí zasáhnout jenom opravdu jednou, dvakrát a tím to pro ně skončilo. Jen ty papíráky prostě krásně hořej. Takže zase se natáhneme hezky nad zem. On tuší, že prostě to je problém. Jde to se mnou zkusit na čelo, je mi teda záhadou, že jsem mu nic neudělal. A střelec nám nabíjí, takže se malinko oddálíme. Ou, dostal zásah, ale škoda. Nebylo to nic zásadního. To je velká škoda. Korzér mě neopustil, je tady, to je dobře. Vidíte, že letoun potom v těch nižších rychlostech je dosti těžkopádný. Tak to, co ten korzér? No, výborně. Páčí. Ten to neudělal dobře, asi ho netrefil. Ups. Tak jste to viděli. Přesně o tom já mluvím. Tentokrát to udělal automat a ne já. Ale to je přesně ono. Musíte jenom nastavit tu prdelku pěkně a ono už se něco chytne. No a chlapíček s levelem 49 nebo kolik, který tady prudí, jo, chudáky prostě nebojí, tak naštěstí je v hajzlu. Kde jsme se to octli? Mhm. Tak, máme tady ještě, vidíte, velice nebezpečného soupeře a to je lavočka 5. Mějte respekt z těchto letounů. Mějte z nich respekt. Pokud to bude řídit, jak se říká, pilost bez bázně a hany, tak vás dokáže sejmout. Opravdu majzla na to. Tak, lavočka 5 versus korzér, to by asi nedopadlo úplně nejlépe, ale jsme tady dva. Tak snad ten korzér, kdyby ho natáhl ke mně, ono by se mu hovno stalo. Jenomže korzér, nad zemí, to je špatenka. Já doufám jenom, že se ta lavočka netrefí. Trefila se. No samozřejmě, je to F-ko. Čili velmi dobrá. Takže teď hold zkusíme naše štěstí. To je pasdrát. Takže prolétnul pod námi. Tak, nabereme rychlost a nalepíme se na zem. Co je? Ježišmarja, jaký střelec nabíjí do prdele, co to je za hovadinu? To je debil, tak to se omlouvám, to jsem nějak, jsem to nepochopil, střelec nabíjí, to jsem teda netušil, že to až takhle bude debilně udělaný. Omlouvám se, bohužel. Nicméně viděli jste podle mého názoru pro mě povedenou hru.
Je to smutný, je to vždycky smutný výsledek, když se na to podíváte. Já mám jeden sestřel, Spitfire má jeden sestřel, no prostě je to otřesný. Tak a teďko si to půjdeme probrat, jo. Takže tenhle ten chlapíček, to je ten, co mě sestřelil, úroveň 100. A půjdeme se podívat, vidíte, že v realistice létal především ABčko, vidíte, že tam měl velice slušné výsledky. No tak samozřejmě v ABčku tam je to pochopitelné, ale v RBčku uvidíme ve služebních záznamech. Takže si vyškrtáme všechno. Takhle, podíváme se na úrovně a hned zjistíte, co je to za ptáčka. Tak vidíte, že jeho výsledky nejsou, čekejte, takže bitvy, ten má jednu a my hledáme tu lavočku 5F, tu má zde. Takže má první bitvu a hned tam měl 4 sestřely. Jo, takže je to opravdu, věřte mi, že je to v tom. A podíváme se třeba na Německo, nebo ne, respektive na Američany. Tak uvidíme. Tak, Corsair, Mitchell, nepočítám. Lighting, tak bitev 6 s Corsairem, 5 smrtí. A vidíte ten rozdíl? Jeden jediný sestřel. S P-39 Kvéčkem, který je velice solidní letadlo. Bitev 1, 1 smrt, 1 sestřel. Takže šel s někým na hedon a sestřelili se navzájem. Havok, 1 bitva, 1 vzlet, nic. Takže neměl úspěch. Je to velký rozdíl. Věřte mi. A co třeba za Británii? Jak pak se mu dařilo? Vidíte, že je to velice podobné. Spitfire Mark 2B, vynikající letoun, má s ním 2 bitvy, 2 vzlety, 2 smrti, 0 sestřelů. To o něčem svědčí samo sebou. Sice zvítězil, ale pozor, on se pro to vítězství nikterak nezasloužil. To je důležité. Hurricane Mark 2B, tady už jsou trošičku lepší staty jeho, má 8 bitev, 5 smrtí, ale 10 sestřelů, což je dobré. No a když půjdeme do Japonska, tak vidíte sami, že Japonci nejvíc lítá, ano, pořídil si A7M1, celkem 120 her, takže 86 smrtí, 106. No, to se obávám, že není až tak výborný výsledek, jak jsem si představoval u tohoto hráče, nicméně nevadí. Tady právě vidíte ten rozdíl. Výborný hráč v ABčku, nebo velmi dobrý hráč v ABčku, ale v RBčku to není až tak dobré. Nicméně tady zazářil a takhle bychom mohli pokračovat dál. Jo, 49, 24, protože to je hráči, kteří něco... Já mám 100 level, na mě se dívat nemusíme. Tento hráč má 46, nic. Zvláštní. 22, nic. A pardon, má jeden sestřel. Tenhle ten kluk má 18, vidíte, že v RBčku má něco nalitano, nic moc. Tenhle ten kluk 22, má hodně nalétáno, ale téměř žádné sestřely a soustředil se především na pozemní cíle. Vidíte sami, že Rusům ten matchmaking přisoudil, teď to řeknu blbě, lepší piloty. A co si budeme povídat? Ruská letadla na prvním, druhém, třetím ranku jsou opravdu vynikající, ale jenom v tom, že mají špatný BR-ko. Ne, že by byli tak výborný. Pokud by byli měli tak odpovídající BR-ko, tak v tom případě by například jak 3P, tolik opěvovaný letoun, neměl 4-7, ale aspoň 5-7. Proč? No je to jednoduché. Tento letoun létal až v roce 45. To je celý. Jak 3 má BR-ko, považte 4-0. Tento letoun létal až v roce 1944.
185 má BR 4.0, což je také blbost. Měl by mít podle všeho asi tak 4.3, 4.7 v nej... Jo, tak asi zhruba tak. U lavoček tam už vůbec nic neříkám, to je něco otřesného. Tak například LAK 3 série 66 byl bojově nasazen až v roce 1942 a 43. Co dělá na BR-ku 2.7, přátelé. Lavočka 5, to samé v ledě modrým. Ta byla vlastně ve svým podstatě LAK 3 série 66, byl posledním LAKem. Pak už se to nevyrábělo. Ale lavočka 5, ta nastoupila až v roce 1943. Hnus fialovej, že má BR 3.0. Lavočka 5F byla okamžitým nástupcem, protože samozřejmě lavočka 5 nebyla vůbec dobrá, bylo to nepodařený letoun, co se týká letových vlastností, přehřívání motoru, kabina, prostě příšerný letoun. Ale lavočka 5F to už bylo jiný kafe. Nechápu, proč má 3.3? Proč prostě to nemá 4.0 tohle to minimálně? A takhle můžete pokračovat dál, až se dostanete k lavočce LA7 B20 nebo LA7. Tenhle ten letoun LA7 letala od roku 1944. LA7 to byl takovej jenom nápad, že tam dají tři kanóny, dvacítky. To je také sklon války, přelom roku 1944-45. Lavočka 9 vůbec druhé světové válce nelétala a na BR-ku 5-7 nemá vůbec co dělat. Ta by měla mít 6-3 na zdar. Stejně jako je to u Japonců. Jak 9UT? Naprosto stejné. 6-6-3. Jak 15? S BR-kem 6-7 měl 5-7, přátelé, a tento letoun vzletl v roce 1946. Jenom z toho důvodu, že měl německý motor. Vlastně ve svým podstatě je to překopnutý jak 9UT, ale s německým proudovým motorem. Jo, to jen tak pro zajímavost. Prostě neskutečný nesmysly. Teďkon už to BR-ko na vyšších hrancích se to natáhlo, takže je to víceméně v pořádku. Naopak, co tady třeba Rusové nebo Gaži nemá v pořádku, je TU-2. Tenhle ten letoun na tomto BR-ku je naprostý neštěstí, je to naprostý nesmysl. TUčka létala už v roce 1943. Zase, nechápu pro změnu, proč má tak vysoký BR-ko tento letoun. Ano, je to silný letoun, rychlý letoun, ale je to pořád bitevník, prostě střední bombardér. Prostě to tam nemá co dělat. JR-ko na druhou stranu, zase to byl spíš letoun, který nelétal, nebyl bojově nasazován příliš často, byl to spíš takový zkušební, to vůbec tady nemá co dělat. A takhle bychom mohli pokračovat dál a dál. V tomhle tom stromě je ukrutnej mrdník. To je vlastně věta, která by to celé mohla uzavřít. Tak, teďkon jsme si uzavřeli Američany a jako další nás budou čekat Britové. To se máte na co těšit, přátelé, a já asi taky, protože to je něco neskutečně debilního. Já to jdu natáčet hned teď, takže já za chviličku budu vědět, vy si budete muset počkat do neděle, to znamená do zítřka, nebo respektive do zítřka, samozřejmě nemůžu mluvit v těch historických nebo historických časových osách, když nevím, kdy to tam hodím ještě, jak se mi to podaří. Takže vy tohle video natáhnu v neděli a nevím, jak ty Brity se mě povedou, jak je natočím, uvidím ještě. Takže mějte se hezky, já doufám, že se vám videjko líbilo. Až na ten konec, mě to bylo líto, škoda, ten střelec mě tam zklamal, netušil jsem, že nabíjí, asi jsem byl nepozorný. Nicméně s tímhletím stylem létat s Havokem je velmi prospěšné vašemu zdraví, ovšem velmi to škodí zdraví vašich oponentů. Mějte se hezky a zase někdy u dalšího videa. Ahoj!